Dobrý večer. Dneska je úterý, je 25. a já jsem dočetla Dítě noci od Karen McQuesten. Taky bych vás mohla přivítat u posledního vlogu. Mně vůbec nedošlo, že vlastně začínáme další vlog. Vítejte, poslední vlog letního binga, jo? A dočetla jsem Dítě noci od Karen McQuesten. Nebo McQuestion? Já nevím. Jak se tohle čte? Protože já jsem to říkala jako McQuesten, ale pak mi došlo, že to je Casey McQuesten, která napsala Red, White and Royal Blue. A tohle to se píše jinak, takže to nebude McQuesten, to bude McQuestion? Protože to je vyloženě jako question napsaný. Ale přece se ta paní nemenuje McQuestion. To je strašně divný. Nevadí. Nicméně, jsem to dočetla. A musím říct, že tohle bylo fakt dobrý. Tohle je zase jeden z těch thrillerů, který mě úplně neskutečně bavili. Fakt jsem se těšila, pokaždý, když jsem nečetla, kdy si k tomu budu moct zase sednout a kdy zase budu moct pokračovat, protože prostě to bylo boží. Je fakt, že jsem to přečetla až za 3 dny, jo, ale vzhledem k tomu, že v neděli jsem ještě dočítala jinou knížku a pak, až jsem se pustila do týhle a v pondělí jsem přišla z práce úplně vymletá a nebyla jsem schopná číst, tak si myslím, že jako 3 dny jsou docela adekvátní. Nicméně, tahle knížka je o rodině Flemingových, kteří jsou takový jako velice tajnůstkářský sousedi, nějak se s nikým nebaví, většině mají doma zatažený žaluzie ve spodním patře a prostě je to takový jako divný s nima, ale nikdo s nima nikdy neměl žádný problém, prostě nic se neděje, že jo, jako divnýho a tak. Ale jednoho dne si jejich sousedka, postarší paní, všimne, že v 11 v noci jsou roztažený žaluzie v kuchyni a přímo před tím oknem malá holčička, která vypadá tak jako na 5-6 let, myje nádobí. A ta paní si říká, to je divný, protože tahle rodina má jenom 12-letýho syna a i kdyby to byla nějaká příbuzná nebo nějaký host nebo tak, tak by přece neměl nádobí v 11 v noci, že jo, to je divný. A tak sleduje dál, ta paní tam přijde, zjevně holčičku za něco seřve, odtáhne ji za ruku prostě od toho okna. A paní si říká, to je zajímavý. V tu chvíli, nebo spíš jako další den, k ní přichází bydlet teenagerka, která vlastně je sotva 18-letá, skončila s pěstounskou péčí, měla už by se o sebe postarat sama, ale moc se jí nedaří najít nějaký pevný místo, kde by mohla bydlet, nějakou práci, ve který by vydržela. A není to vždycky tak jako úplně její vina, prostě vždycky narazí na špatný lidi. Takže dcera téhle postarší paní, která jí pomáhala jako sociální pracovnice, pošle tuhle teenagerku Nikki ke svojí matce, aby tam nějakou dobu bydlela, než si najde zase nějakou práci, než si najde nějaký bydlení a bude se schopná osamostatnit. Takže stará paní Sharon s Nikki společně začnou tak trošku jako šmírovat svoje sousedy a snaží se zjistit, jak to s tou holčičkou teda vlastně bylo. A Nikki potom zahlídne tu holčičku večer na zahradě, když vlastně tam ten syn po tmě sbírá psího vínka a ten pes na tu zahradu uteče za ním. Matka té rodiny nechce, aby ten pes byl na zahradě, takže dojde pro malou holčičku, kterou odvede ven na zahradu, aby si toho psa přivolala a dovedla ho zpátky dovnitř. Takže si říkají, OK, takže i kdyby to byl někdo jako na návštěvě, tak asi ten pes je nebude poslouchat líp, než ty reální páničky, že jo, to je prostě divný. Takže začnou podnikat různý kroky, včetně toho, že skutečně jako kontaktujou sociální pracovnici, aby to vyšetřila, protože prostě se jim to zdá divný a za nějakou jako záminkou se dokonce vyptávali přímo tý ženský z té rodiny, jestli mají doma malý dítě a ona to popřela, že jo. Takže začínají do toho prostě šťourat, začínají zjišťovat, co a jak se děje. Zároveň sledujeme jejich každodenní život, sledujeme, jak si Nikki vede v práci, jak o práci přijde, jak si najde další práci a tak dále. Sledujeme každodenní život v té rodině těch Flemingových,
kde vlastně zjišťujeme, že teda ta malá skutečně není s nima nějak příbuzná, že oni ji našli, když jí byly zhruba asi 3 roky a místo, aby nahlásili, že prostě tam to dítě žilo v hrozných podmínkách a jeho matka zemřela, tak jí prostě odvezli domů, vykoupali a začali jí používat jako vlastní služku. Nebo teda za začátku ne, za začátku jí ta paní měla místo dcery, prostě jako panenku na hraní, že jo. Ale to jí brzo omrzelo a potom prostě jí začala používat na úklidový práce. Takže jako skvělý prostě, že jo, takhle přesně se lidi mají chovat k malým dětem. Takže sledujeme, jak to u nich v rodině vypadá, jaká je tam dynamika, proč vlastně ani ten manžel, ani ten syn doteďka nenahlásili, že mají doma jako dítě, který jim nepatří, který používají jako otroka. Na druhou stranu, ta holčička se tam nemá úplně tak špatně, nikdo jí nemlátí, není nějak jako fyzicky týraná, jediný co je, že prostě nemá normální život, že jo. Ona prostě vstane, musí uklízet, musí prostě vyhovět té paní v čemkoliv, co ona si zamane a prostě nesmí brečet, nesmí se v podstatě nijak projevovat, nesmí opouštět dům a samozřejmě nesmí se o ní nikdy nikdo dozvědět, s čím se taky souvisí to, že má udělaný tajný pokoj ve sklepě, do kterého jí každý večer zamknou. Jo, takže prostě jako jasně, na jednu stranu nikdo nemlátí, na druhou stranu jako asi úplně nemá šťastný dětství, že jo. Takže my sledujeme vlastně, jak to funguje u nich v rodině a proč to tak funguje a tak dále. A potom tam máme ještě průstřihy kapitol nějakých lidí, jejichž dcera odešla jako teenagerka z domu, oni od té doby hledali, párkrát se za nima zastaví policajt, říká jim vlastně, že to pátrání prostě nějak zvlášť nepostupuje a tak dále. A my postupně zjišťujeme, jak tihle lidi s tím vším souvisí. Ale jako ta knížka je fakt strašně jako dobře napsaná. Mně na tom fakt záleželo, co se stane a jak se to stane. Zároveň je to jako hodně klidný thriller, není to nic prostě jako vyloženě akčního nebo tak. Je tam takový trošku akčnější finále, ale ani to není nějaký prostě, že by se vám z toho rozbušilo srdce. Ale mně se ten tón poklidnej prostě líbil, protože to je fakt jako obyčejný život někde na předměstí, že jo, a sousedí, o kterých prostě nikdy nevíte, co jsou zač. A ta knížka, tak jak je napsaná, to fakt jako dokonale vyjadřuje. Takže tohle se mě opravdu hodně bavilo. Velice vřele doporučuju. Jinak mám v práci rozposlouchanou audioknížku, taky thriller. Jmenuje se The Good Lie, Dobrá lež, od Alessandry Tore. A to je, prosím pěkně, o psycholožce, nebo možná psychiatričce, která se zaměřuje na násilný lidi, na vrahy a tak dále a tak podobně, všelijak jim pomáhá a potom se zaplete do soudního přelíčení s člověkem, který ho chtějí odsoudit za sérii vražd, velice, velice ošklivých vražd. A ona je vlastně najatá, aby dělala profil toho zločince a aby vlastně pomohla v podstatě přijít na to, jestli ten člověk, který ho za to chtějí odsoudit, to mohl udělat, nebo jaký člověk by to teda reálně udělal. Zatím se to vyvíjí velice dobře, jsem za půlkou a baví mě to taky hodně, takže zatím musím říct, že fakt dobrý. No a teďkon teda hodlám rozečíst aspoň kousíček Hope for the Best od Jodie Taylor. Tohle je 10. díl St. Mary's Chronicles. A já upřímně, jako víte co, já na jednu stranu se na to těším a na druhou stranu se mi do toho nechce, protože to je zase skoro 500 stránek, anglicky, velice malý písmo. A ačkoliv vím, že mě to bude bavit, tak zároveň vím, že tam budou dost věci prostě na jedno brdo s těma předchozíma 9 dílama a že zase jako nic tak extra novýho se tam asi nedozvím. Upřímně, kdybych neměla tu sérii nakoupenou, tak už bych teď možná v ní nepokračovala. Což je divný říct, když nakonec těm knížkám stejně vždycky dám 4 nebo 5 hvězdiček, ale
prostě jakoby ta nechuť začít je tak velká, že prostě bych nešla si koupit další díl. Ale zároveň vím, že prostě až už se do toho začtu, tak mě to bavit bude, že jo? Takže je to takový divný, no, můj přístup k téhle sérii. A je fakt, že už je mám doma jako víc jak rok, protože jsem si je kupovala vlastně v červnu loni k narozeninám. Skoro celou sérii prvních 12 dílů a první povídkovou knížku. A pak jsem si dokoupila 13. a druhou povídkovou knížku a teď vyšel 14. Nebo nevím, jestli teď vyšel, teď ho naskladnili v Luxoru. Takže to jako je teoreticky možnost, pokud mě to bude bavit i po tom 13. Upřímně nevím. Teďkon je na řadě 10. Takže se do ní půjdu pustit. Je mi jasný, že tím zabiju nejspíš celý zbytek týdne a uvidíme, no. Má to 461 stránek. A jako, ono to písmo není nějak jako titěrný, jo, ale prostě je to jako klasická velikost, žádný extra velký okraj nebo tak. Takže tím, že je to anglicky, tak se to prostě tím prokousávám o dost pomalejš, než kdyby to byl prostě 460 stránková česká knížka, že jo. Takže jako jsem zvědavá, co na tenhle ten díl řeknu. Upřímně ten minulej jsem hodně jako prolítla v podstatě jenom díky tomu, že jsem ho měla sebou v autobuse na 8-hodinovou jízdu a potom sebou v autobuse na 8-hodinovou zpáteční jízdu. A to mi dost jako pomohlo fakt od toho neutíkat a prostě se tím pročíst za 2 dny. Ale taková situace teď už není, že jo? Budu normálně prostě to číst ráno v autobuse a cestou zpátky domů v autobuse a pak nějak jako po večerech tady. Takže uvidíme, jak rychle mi to půjde. Ale jsem na to zvědavá. Tak jo, takže já jdu do toho, ať ještě dneska aspoň něco stihnu. A s váma se uvidím nejspíš, až tohle dočtu, protože upřímně ten thriller, který poslouchám, je takový jako jenom na okraj, protože thriller už mám odškrtnutý touhle s tou knížkou. Tam je odškrtává Bingu thriller, jen tak mimochodem. A tím pádem já vlastně jako už vám o tom thrilleru ani povídat tolik nepotřebuju, takže si myslím, že vám o něm povím jen tak jako mimochodem, až dočtu tuhle. Což bude znamenat, že tohle bude velice krátký vlog, protože v něm vlastně uslyšíte o 2 až 3 knížkách a budou to nejspíš jenom 2 jako vstupy. Pochybuju, že bych po téhle potom ještě stíhala celou další knížku. Uvidíme, no. Uvidíme, jak to potom půjde o víkendu. Ale teď už jdu na to, vážně. Dobré ráno. Dneska je neděle, je 30. A už se jako fakt blíží konec a já jsem dočetla Hope for the Best od Jodie Taylor. A trošku mi to trvalo, 4 dny, což na mě je hodně, na druhou stranu je to tlustý a je to anglicky. A ten jako největší asi problém nebo důvod, proč mi to trvalo o něco díl, než by mi to trvalo obvykle, je, že mě se prostě nechtělo to číst. Některé části byly fajn, ty jsem prostě četla jako moc ráda a některé části se táhly a fakt jsem si říkala, jestli je úplně nezbytně nutný mít tam všechno to, co tam je. Tahle sta, já řeknu vám, o co tam jde, protože je to 10. díl ze série, ale odehrává se na začátku v alternativní historii 16. století, což mě úplně rozčilovalo, protože když už mám číst všechny ty zdlouhavý popisy historie a toho, co se tam děje a toho, co oni tam dělají s tím, tak by bylo fajn, kdyby to aspoň byla reálná historie, abych třeba jako měla z toho nějaký znalosti a ne vymyšlená. Takže to mě trošku jako vadilo, že je nad tím tráveno tolik času, když je to prostě celý smyšlenka. Ale OK. Pak jsme byli... Kde jsme to všude byli? Byli jsme zase u dinosaurů, byli jsme ve starověkém Egyptě a byli jsme... Já bych se podívala na tu obálku, ale tam mi nic neřekne, protože tohle jsou dinosauři a tohle je
Něco jiného, to je jedno. Teď jsem to včera dočetla prostě. A už nevím, kde všude jsme byli. Co všechno jsme zažili. My jsme jako dost lítali. Každopádně. Jako části té knížky byly fajn. Části prostě byly zbytečně dlouhý a v podstatě celkově jako zbytečný. Takže. Jako upřímně, ještě mi zbývají tři plný díly, který mám doma, plus dvě povídkové knížky. Jednu už jsem začala číst, ale přečetla jsem možná tak jako tři povídky. A začínám si možná maličko říkat, jestli jako tu dcery chci dočítat. Protože prostě ty knížky jsou strašně dlouhý a to, co se tam děje, ačkoliv se ten příběh jako posouvá, tak to, co se tam děje, ten styl, jakým se to děje, je prostě na jedno brdo. A já fakt nevím, jestli mi to stojí za to, abych prostě četla dál. Protože jako. Nevím, no. Přijde mi, jestli ta spisovatelka už to maličko možná jako neprotahuje zbytečně, protože my tam vlastně už od začátku máme jednoho jako nepřítele St. Mary's. A ten nepřítel tam pořád ještě je. Pořád ještě ho neporazili nebo se ho nezbavili. On jim prostě dělá samý jako problémy. A jo, už prostě 10 knížek se táhne tenhle ten stejný konflikt. A jako je to úplně nezbytně nutný? Jako musí tam být nějaký nepřítel? Já si nejsem jistá, že musí, protože prostě kdyby to bylo o tom, jak cestují do minulosti a pak se vrátí zpátky a tam si žijou svoje životy, tak by mi to taky nevadilo, jo? Jakože to, že se tam občas někdo ukáže a něco provede, té knížce nic moc jako nepřidává, rozhodně ne, když se to děje už po desátý. Takže jako furt meleme o tom samým člověku a o tom, jak se ho zbavíme a jak prostě jako tohle to. A jako furt se to neděje a. Nevím, no. Přijde mi, že ta série není zas tak dobře jako promyšlená, co se tam bude dít a jak se ty příběhy budou vyvíjet. Takže fakt jako, jo, dočetla jsem desítku, ale přestávám si být jistá, že budu chtít číst jedenáctku. Nicméně, je 9:30 ráno, takže mám dneska vlastně celý den. A moc ráda bych přečetla aspoň velikou část, když už nepřečetla celou tuhle tu knížečku, to je Tajemství sanatoria od N. Sofie Lundig Sorensenové. A tohle je recenzák od hosta. A já jako jsem na to hodně zvědavá. Má to těsně přes 300 stránek a má to docela velký písmenka. Já si myslím, že bych to mohla dneska stihnout. A tím pádem bychom teoreticky mohli mít ještě zítra jednu knížku, o které vám budu povídat. Ačkoliv nemusíme, protože Hope for the Best mi odškrtlo ležák a to znamená, že já mám bingo komplet vyškrtaný. Takže jako za mě docela úspěch, ale přece jenom ještě zbývají 2 dny měsíci, že jo? A jako nepřestanu teď číst jenom proto, že už mám hotový bingo, to je blbost. Takže já jdu na sanatorium, teď hned jdu začít číst a jdu si užít klidný ráno, protože včera jsme se chystali zase na plazmu, takže to moc klidu nebylo, že jo, protože musel člověk vstát, najíst se, vypít litra půl vody, 15krát se jít vyčůrat a oblíct se a vypadnout. Takže dneska si vyloženě užívám, že nic nemusím, nikam nemusím a můžu si číst. Tak jo, tak já jdu na to. Dobrý podvečer. Je pořád neděle, je 7 hodin večer. A já jsem dočetla Tajemství sanatoria od N. Sofie Lundig Sorensenové. Lunding.
ještě tam je jedno, no, pardon. Musím říct, že tahle ta knížka byla fajn, četla se dobře, bavila mě celou dobu. Na druhou stranu byla maličko průhledná, jakože jsem fakt odhadla celý to rozuzlení. Ale nevadí, jako by mě to v ničem nepřekáží. A Tajemství sanatoria je o mladé doktorce, která ve 20. letech nastupuje do sanatoria jako nová psychiatrička. A ona vlastně je tam výjimečná v tom, že už používá metodu psychoanalýzy, kterou studovala přímo od Freuda. A v té době prostě psychoanalýza teprve začínala, nějaký povídání si s pacientem, jako je naprostý nesmysl, že jo. Takže nikdo tomu moc nevěří, ale tady v tom sanatoriu mají problém, protože se jim tam postupně zabily za poslední rok 4 pacientky tím, že se utopily v jezeře. A to jezero je součástí jejich pozemků, takže není úplně možný jim zabránit tam přístup. Ale bylo by fajn možná zabránit tomu, aby ty pacientky měly chuť lézt do toho jezera a zabít se, že jo? Takže ředitel vkládá veliký naděje v tuhle novou metodu, v novou paní doktorku, ačkoliv je i nezvyklý to, že je to paní doktorka, že jo? Takže naše hlavní hrdinka Hana začíná pomalu, ale jistě se seznamovat s tím sanatoriem, začíná se seznamovat s těma pacientkama, který tam bude mít, a zároveň s mladou sestřičkou, která jí vlastně pomáhá, dělá jí tam asistentku. My tady máme vlastně pohled té doktorky, máme pohled té sestřičky a máme pohled jedný z pacientek. Ze začátku se mi zdálo divný, že ta pacientka není jedna z těch, který vlastně Hana léčí, ale ono to pak začne dávat smysl, proč zrovna tahle stá byla tak důležitá. Takže vlastně sledujeme tyhle ty dvě ženy plus teda tu pacientku, která ale ty její kapitoly nemusí dávat úplně nezbytně takový smysl, protože přece jenom ona je pomatená, má u sebe panenku a myslí si, že ta panenka na ní mluví. Ale jakoby ty rozhovory dávají smysl, jenom prostě je zvláštní, že si povídá s panenkou a ta panenka jí odpovídá, jo. Takže tyhle ty tři pohledy se nám tak nějak jako neúplně pravidelně střídají. A my postupně odhalujeme, co měly ty pacientky, které zemřely společného, co možná mohlo způsobit to, že se zabily, ačkoliv v jejich kartách není ani zmínka o tom, že by některá z nich měla sebevražený sklony. A snažíme se odhalit, co dalšího by se mohlo stát, která z dalších pacientek by mohla být třeba ohrožená, a snažíme se prostě zabránit tomu, aby se to opakovalo. Samozřejmě pointa té knížky je, že se v tom ústavu děje něco mnohem horšího, než že by se jim tam náhodně prostě zabíjeli pacientky. A jak říkám, četlo se to dobře, bylo to fajn, ty postavy mi byly sympatický, byla tam docela zajímavá jako vedlejší příběhová linie toho, že Hana je lesbička a ta zdravotní sestra, která jí dělá asistentku, potom začne mít určitý sklony, takže řešíme ještě vlastně tohlensto, protože to v té době samozřejmě taky není v pořádku, a když potom vlastně se přijde na to, že Hana je taková, jako je, jaká je, tak oni začnou říkat, že je pervézní a že nemůže pracovat s pacientama a tak. Takže i tohlensto se tam řeší. A je to opravdu jako zajímavá knížka. Já jsem trošičku doufala, že tam bude víc tý psychoanalýzy a toho, jak to tehdy ty doktoři řešili. Na druhou stranu je tam krásně, ale fakt krásně vidět, jak ty počátky psychoanalýzy byly nedokonalý, jak prostě ty doktoři nevěděli, co dělají, a věřit Freudovi, že doslova všechno vychází z toho, že ženy závidí mužům penisy a že mají potlačené libido, tak tohle není odpověď na všechno. Ale je to tam dobře ilustrovaný, že vlastně ta doktorka tam přišla s nějakýma představama, s něčím, čemu věřila, a podle toho vlastně řídila tu svoji léčbu, ale potom se postupně ukazuje, že to je nedokonalý a že bude muset trošku přizpůsobit svoje smýšlení. Takže jako opravdu velice, velice zajímavá knížka.
fakt jako dobrá. Bohužel bingo už je odškrtaný, takže v bingu mi nic nesplní, ale nevadí. A já teďkon teda půjdu udělat večeři. Ale až bude večeře hotová, jestli ještě budu chtít číst, tak začnu to jediné, co na světě zbývá od Erika J. Browna. Tohle je knížka, kterou jsem dostala od Zdendy k narozeninám. A od Zdendy je to taková jako mírná forma nátlaku, protože Zdenda ji nějak objevil, přečetl si ji, strašně moc se mu líbila, strašně moc nám ji doporučoval, hlavně teda mě a Janě. A já jsem si ji přidala na seznam s tím, že ji mám na skriptu, takže jsem plánovala, že až na to budu mít náladu, tak si to prostě pustím, že jo, v práci a bude to fajn. A zjevně mi to trvalo moc dlouho si to pustit, protože mi to Zdenda daroval k narozeninám, aby mě pošťouchnul k tomu si to vážně přečíst. Takže jdu na to, jo, jdu na to. Nemusíš se bát, už fakt jako si to přečtu. Zároveň se mi líbí, že to mám i na tom skriptu, takže si myslím, že bych to mohla doplňovat vlastně posloucháním v práci, takže bych se tím mohla prokousat docela jako rychle, že jo? Ale uvidíme. Nicméně to teda bude moje další čtení. A říkala jsem si, že bychom si mohli společně odškrtnout to poslední políčko binga za tu minulou knížku, protože jsem to ještě neudělala a přijde mi fajn si to tak jako vizualizovat, že bingo je hotovo. Takže já si tady jenom otevřu na ploše to bingo a vypadá teda momentálně takhle, to se natočím, aby se nám to nelesklo. Vypadá momentálně takhle, takže já si tady kliknu a vybarvíme si ten ležák. Takže bingo je komplet hotový, komplet vyplněný a je to nádhera. Mám radost, že se to zase jednou povedlo fakt jako celý. Pořád uvažuji, jestli se mi chce přemýšlet nad každou knížkou a dělat si prostě jako barevný gradient toho, kolikrát by se mi který to políčko vyškrtlo za každou z těch knížek, co jsem přečetla, pokud bych si odškrtávala opravdu všechno, co bych si za každou knížku mohla odškrtnout. Možná dneska večer, když se mi nebude chtít číst a budu mít ještě čas před spaním, tak bych to mohla tak nějak projít, aby jsme si to zítra třeba ještě ukázali, až budeme ukončovat tenhle ten vlog, protože bingo se nám blíží k konci, už nás zbývá jenom jeden den a vlog tím pádem bude taky končit a potom si dám srpen bez vlogování. A upřímně už se na to těším, protože 3 měsíce vlogování v kuse jsou o něco náročnější, než jsem si představovala, takže a to vlastně ani nevloguju nějak často, že jo, vloguju pokaždý, když dočtu knížku, ale i tak prostě pořád na to myslet a prostě natáčet ty klipy a tak, jako ono se to nezdá, ale trošku to člověka může po čase jako unavovat. Což tím spíš potom obdivuju lidi, kteří třeba obzvlášť kdysi, to byl jako fakt velký hit, že dělali prostě každodenní vlogy. Každý den, roky prostě dělali jeden den co den vlog. Prostě jejich běžný život. Vím, že třeba Joey Graceffa, ježíš, existuje ještě Joey Graceffa? Natáčí ten člověk ještě? Ten jednu dobu dělal fakt jako denní a já jsem ho sledovala, úplně jsem ho milovala, ačkoliv v podstatě všechno, co dělal, bylo úplně jako mimo mě. Joey Graceffa, ježíši, kejste on pořád, že 9,4 milionů, OK. Začne to na mě mluvit. Začne to na mě mluvit. Ticho. Zachraňuje pejsky momentálně. Taky tráví 24 hodin v kapsulovém hotelu. Zkouší všechno v japonském McDonaldu. No zjevně je momentálně v Japonsku. Ale vypadá to, že už nedělá ani zdaleka denní vlogy. Vypadá to tak na 4 videa měsíčně, takže možná týdenní, ale aspoň, jako, aspoň trošku zvolnil, protože to je fakt, to se nedá. A to je opravdu jako hodně času a práce s tím. Nedokážu si představit, jak to vůbec stíhal. Každý den natočit a zeditovat prostě video a zveřejnit ho. Hrozný. Nevadí. Každopádně tím pádem
Jenom se snažím říct, že srpen prostě vlogovat nebudu. Nebude žádná další rubrika a další vlogy budou až v září u thrillerovýho Binga. Takže na to se budete moc těšit. Nicméně já teď půjdu srovnat kuchyň a začnu dělat večeři, což zní jako, že budu strašně vařit, ale já budu dělat palačinky, takže opravdu jako nic složitýho. Takže tak. OK, takže já jdu na to a s vámi se uvidím velice pravděpodobně zítra. Dobré odpoledne. Dneska je pondělí, je 31. a tím pádem poslední klip našeho vlogu k letnímu Bingu. A teď je nějakých 6:15. Já jsem asi před hodinou přišla z práce, ale až teď jsem nějak jako schopná tady komunikovat do kamery, protože dnešek byl vážně náročný v práci, kolegyně nám onemocnila, takže jsem za ní musela nahánět nějaký činnosti, aby prostě to bylo hotový, protože se počítalo s tím, že si to prostě, že jo, dneska tak nějak jako udělá. Takže to nebylo úplně jako jednoduchý, protože jsem samozřejmě potřeba stíhat svoje věci, plus teda tyhle ty její věci. Nicméně je to zároveň dobrá zpráva, alespoň pro tenhle ten vlog, protože já jsem ráno rozečetla v autobuse To jediné, co na světě zbývá od Erika J. Browna. A když jsem dojela do práce, tak jsem si tohle z toho pustila jako audioknížku. Našla jsem si, kde jsem, a prakticky celý den jsem to poslouchala, protože to, co jsem potřebovala za kolegyni udělat, znamenalo, že jsem měla hodně času na poslouchání, protože to bylo fakt jenom jakoby hodně mechanickýho. Ono to není jako, že bych třeba jenom něco vzala a někam skopírovala. Já u toho jako musím přemýšlet, ale je to tak automatický přemýšlení, že u toho zvládám ještě poslouchat audioknížku, jestli mě chápete, jak to myslím. Jo, prostě potřeba jsem vyobjednat spoustu zboží. Kdyby někdo nevěděl, já jsem nákupčí. Takže jsem potřeba prostě vyobjednat za ní spoustu zboží. A ono to prostě funguje tak, že se jako podívám, co mi říká systém, že potřebuje, pak se podívám, co máme už objednanýho, pak se podívám, jaký jsou tam potřeby do budoucna a tak nějak si spočítám, že jo, kolik teda kusů a na kdy bychom potřebovali. A pak to nasypu do systému, hezky jedno po druhým. Takže jakoby v podstatě všechno to, co jsem dneska dělala, bylo dostatečně pro mě jako bezmyšlenkovitý, abych u toho mohla dělat ještě něco jiného, tím pádem poslouchat audioknížku. Takže jsem skoro celou tu knížku poslechla v práci a co mi zbývalo, tak jsem ještě stihla přečíst v autobuse na cestě domů. Takže když jsem přišla domů, tak už jsem tuhle tu knížku měla dneska dočtenou, doposlouchanou, hotovou prostě. A musím říct, že byla fakt jako fajn. Zdenda měl pravdu. Rozhodně jsem ráda, že jsem si ji přečetla. Tohle to teda, abyste věděli, je o těchhle z těch dvou chlapcích, kteří žijí ve světě po naší pandemii, kdy přišla ještě ničivější pandemie, která vyvraždila valnou většinu lidstva. A ten vlastně první, se kterým se setkáváme, Andrew, putuje napříč Spojenýma státama, protože dostal nějakou informaci, že do Washingtonu přiletí pomoc z Evropské unie, protože v Evropě zavedli karantény, lockdowny a všechny tyhle ty věci, tak jak jsme se naučili během covidu. Ale v Americe všichni lidi volali po svobodě a že radši zemřou, než aby si nechali vzít svobodu znova, tak teda všichni umřeli, že jo? No, ne, všichni, ale velná většina. Takže on vlastně dostal informaci, že Evropská unie posílá prostě pomoc, ale do Washingtonu. A tam on to má docela jako kus cesty. Takže my, když se s ním potkáváme, tak už je vlastně na cestě a shodou okolností narazí na dům po tom, co se zraní, a kde si myslí, že by mohl třeba aspoň si odpočinout, postarat se o svoji ránu, kterou má na noze a nějak jako tam mít na chvíli přístřeší.
takže zkusí se do toho domu dostat. A ukáže se, že v tom domě už někdo je a to je náš druhý hlavní hrdina Jamie. Ahoj, madam. Ukážeš nám tady zadek na kameru, nevadí ti to? To je náš druhý hlavní hrdina Jamie. Takže se takhle seznámí a samozřejmě tady v tom světě málo kdo může někomu věřit, protože prostě lidi se snaží zajistit si nějaký zásoby, jídlo, léky a všechny tyhle ty věci a jsou ochotný jít přes mrtvoly, takže není lehký najít někoho, s kým můžete nějak normálně komunikovat, normálně prostě třeba přespat u něj doma nebo tak. Nicméně Jamie se rozhodne Andrewovi pomoct a vezme ho k sobě domů, ošetří mu tu ránu a potom shodou určitých okolností se společně vydají teda na cestu. A tohle je prostě celý to jejich putování, všechno, co u toho zažijou a všelijaký problémy, které potkají po cestě. Ta knížka je fajn, fakt jako se to dobře četlo i poslouchalo. Utíkalo to, nebyly tam žádný hluchý místa, kde by se člověk nudil nebo tak. Bylo zajímavý sledovat, jak se mění jejich charakter, obzvlášť teda Jamieho, protože on vlastně se celou dobu od začátku té pandemie, nebo vlastně když to začalo být jako horší, tak se s matkou schovával tady v té jejich chatě, která má solární panely, má prostě spoustu vybavení, takže si tam žil docela pohodlně i potom, co teda matka na tu nemoc zemřela. Ale nějak jako nepřišel moc do styku s dalšíma lidma nebo s nějakým nebezpečím nebo tak. Takže obzvlášť pro něj je ta cesta a všelijaký věci, co tam zažijou, hodně transformativní, protože on prostě byl ochotný věřit jako v dobro v lidi a postupně zjišťuje, že ne, každý člověk je dobrý. Zároveň je tam romantická linka, kdy vlastně Andrew je otevřeně gay a Jamie doteďka měl vždycky jenom jako přítelkyni, ale postupem času začíná zjišťovat, že možná by ho mohlo zajímat i něco jiného. Takže tak. Je to dobrý, je to zajímavý, je to velice zábavně napsaný, je to na některých místech temnější, ale myslím si, říkám si, jestli tam bylo něco vyloženě jako nechutného, nějaký popisy nebo tak, ale asi spíš ne, jakoby když už narazili na něco nehezkýho, tak to bylo jen tak jako zlehka popsaný a šli jsme dál. Takže to je v pohodě, je tam spousta dobrodružství, je tam spousta prostě zážitků a tak. A opravdu jako hodně, hodně povedená knížka, jsem ráda, že jsem si ji poslechla. Takže ta ode mě dostává 4 hvězdičky a technicky vzato by mi v bingu nic neoškrtla, protože už mám bingo oškrtaný, ale já jsem se rozhodla včera, že teda projdu znova všechny ty knížky a zkusím si vzpomenout, co možná nejlíp a odškrtat všechny políčky v bingu, který by mi kterákoliv z těch knížek odškrtla, kdybych prostě brala fakt jako všechno. Takže se na to podíváme. Já mám teda trošku problém s prostorem, protože jestli vidíte, tady za mnou je Dino, tam v té mestičce je Mína a potom teda tady si ke mně přišla lehnout Elvíra. A nad ní je Wolfíček. Jo, takže jako maličko. Maličko mi tady překážejí ty koťata, ale v pohodě. A, okay. Takže bingo jako takový vypadá takhle. To už jsme si ukazovali včera. Tak takhle to bude vidět líp. No, to přiblížím kousek, ať nemusíme přes tu Elvíru se natáhovat. Takže jako takový bingo vypadá teda takhle, je celý odškrtaný, je to fajn, máme splněno, ale když potom přepnu na to druhý, to už je trošku barevnější. Takže já jsem fakt jako prošla každou z těch knížek, kterou jsem dočetla, vynechala jsem Madame. Lehni si teda ale. Tak, hodná holka. Vynechala jsem knihu nehod a vynechala jsem květiny, protože z nich jsem nepřečetla dost, abych je mohla aspoň částečně považovat za přečtený, abych mohla aspoň částečně uvažovat jakoby
co se v nich dělo a o čem byly. Nicméně tady na té straně jsem si udělala takovej jako postup toho, jak ty barvy se vyvíjejí. Původně jsem chtěla udělat prostě od žlutý do červený, normálně jako gradient, ale pak mi došla červená a pak jsem byla v háji, takže jsem musela zaměstnat ještě zelenou. Nicméně, teda, když se na to podíváme postupně, tak slunce na obálce bylo celkem 3x, v lese 6x, darovaná kniha byla 3x, rereading je jenom 1x, veselá kniha byla 8x, v hotelu 10x, mrazivá kniha byla 6x, člověk na obálce byl 10x, léto nebo horký v názvu bylo jenom 1x, v dopravním prostředku bylo 13x, to je hodně vysoký číslo, protože jsem počítala v podstatě každou knížku, kterou jsem četla cestou do práce nebo z práce jako v dopravním prostředku, takže tam jsme se docela jako napočítali. Nový autor byl 10x, romantika byla 10x, kniha jako taková byla 19x, takže celkem 19 knížek, který jsem teda do tohohle z toho počítala. Audiokniha byla 4x, odehrávající se v létě bylo 9x, Nehora byl 4x, o dobrodružství bylo 13x, ležák byl jenom 1x, úvody bylo 6x, modrá na obálce 8x, krátká kniha byla 4x, v zahraničí bylo 9x, jednoslovný název bylo 1x, thriller byl 7x a road trip nebo výprava byl 10x. Takže tady už je to docela jako zajímavější. Já teda musím říct, že když jsem to odškrtávala, tak jsem brala fakt jako třeba v hotelu mi stačilo prostě, pokud tam byla zmínka o hotelu nebo strávil prostě jednu noc v hotelu, tak jsem to do toho započítala. Takže jsem byla opravdu jakoby hodně hodná na sebe v tomhle tom odškrtávání, protože mě prostě zajímalo, kdybych fakt jako chtěla v tom hledat ty věci a chtěla si odškrtávat to bingo co možná jako nejefektivněji, tak kam bych se dostala. Takže jako jsou tam nějaký jedničky, ale pak je tam docela dost těch červených desítek a tak, takže jako myslím si, že docela dobrý skóre celkově. Takže tak. A se oddálím. Jinak Elvíra tady zůstala, jenom si přelehla. A takže takhle vypadá teda finální bingo. Jediné, co na světě zbývá, je super, můžu doporučit. A já možná ještě dneska, nevím, začnu číst Nejlepší kamarádky od Emily Edwards. Tohle to by měl být zase nějaký domestic thriller, možná jenom rodinný drama, nevím, uvidíme. Trošičku mě štve, že v angličtině se tahle knížka jmenuje The Herd, neboli Stádo. A v češtině tomu řekli Nejlepší kamarádky, prostě proč? Proč to nepojmenovali Stádo? Dokážete si představit, že byste šli po knihkupectví a potkali tam knížku s tou obálkou, která by se jmenovala Stádo? Já myslím, že by to rozhodně zaujalo mnohem víc než Nejlepší kamarádky. Minimálně by vás to přimělo se podívat, o čem ta knížka je, a pak by vás to třeba přimělo si ji přečíst, jo? Takže jako nevím, kdo tohle z toho vymýšlí, proč prostě to nepřeloží doslovně nebo tak. Ale nevadí. Takže tak, to už je teda všechno. Žádný další updaty nebudou. Já doufám, že vás tyhle videa zase bavily. Já vím, že to je dost jako nuda v tom pohledu, že vlastně je to celý jenom o tom, jak já vám tady vyprávím, co jsem zrovna přečetla. Ale já jsem jako přemýšlela, že bych zase začala natáčet nějaký takový ty vedlejší prostě scénky z denního života nebo tak, takový ty prostě, oni tomu říkají v angličtině B-roll, jo, takový ty doprovodný prostě záběry. Cože? Tíha. Ale došla jsem k názoru, že to dělat nebudu. Vidíš? Protože poslední dobou se mi stalo docela jako několikrát, že jsem měla staženou hudbu, kterou používám do právě těch záběrů, aby tam bylo něco na pozadí. A měla jsem ji staženou prostě ze stránky, kde jsou tyhle jakoby
free věci použitelné pro tyhle účely. A i tak mi prostě YouTube zahlásil, že tohle video už teďko není... Wow. To je hodně velký. Teď jsem chtěla říct stádo ptáků. Hejno ptáků. YouTube mi několikrát prostě zahlásil, že tam jako porušuju autorský práva a že to video už není monetizovaný, protože prostě nemůže bejt. Takže jsem potom musela do každého toho videa vlézt a přesto jakoby YouTube studio tam vyměnit tu hudbu, abych mohla to video nechat tak, jak je. A mě to štve, protože prostě ty věci na těch free stránkách pořád ještě jsou a prostě jednou za čas si vzpomenou, že jako tam něco jim vadí a najednou na mě začnou vychylovat. A mě to jako úplně nebaví řešit, takže dokud se budu držet prostě videí, kde já jenom povídám, tak se nic takového stát nemůže, tím pádem je to pro mě mnohem jednodušší a mnohem příjemnější, protože nemusím potom řešit ten stres z toho, když mi přijde prostě varování od YouTube, protože bych jako nerada, aby se ty varování třeba nějak nahromadily a oni potom měli problém s mým kanálem nebo tak. Takže tomu bych se jako fakt ráda vyhnula. Takže prostě vlogy hold budou pokračovat takový, jaký jsou. Pokud vás to nebaví, tak mě to opravdu mrzí, ale v nejbližší době se rozhodně nemůžete těšit na to, že by se to nějak výrazně změnilo. Což zní hrozně, že jo? Ale prostě jenom jako bych vám ráda řekla, co můžete ode mě očekávat. Takže tak, OK. To je teda všechno. Já doufám, že vás to bavilo i tak. A doufám, že jste se přidali k bingu. Pokud ano, tak mi teď tady můžete napsat, jak se vám vedlo, jestli jste vyhráli bingo, což znamená, že jste vyškrtali řádek, sloupec nebo diagonálu. Alespoň jednu, nemusíte vyškrtat celý bingo jako já, jo? Takže to mi když tak napište a jsem ráda za ty z vás, kteří mě nebo Janu označujou, když třeba na Instagramu přidávají příspěvky z binga a tak. Je vždycky super vidět, kdo všechno se zapojil, takže když tak se tady přihlašte, přiznejte se k tomu a mě to udělá velikou radost. Tak jo, takže to je všechno, mějte se krásně. Ahoj.